Ještě, než se pustíme do problematiky, co to je Django a jakým způsobem funguje, tak je velice důležité zmít jednu věc a to je to, že první část Jenga má 78 videí. Tato videa tvoří určitý celek. To znamená, že se vám klidně může stát, že budete v polovině těchto videí a budete si říkat pro Boha, proč se tohle napojuje zrovna tamhle, proč zrovna tohle se píše sem a tak dále, a tak dále. Vůbec nic si z toho nedělejte. Pokračujte dál a na konci těch 78 videí děláme takové tři projekty, které slouží právě k tomu, abyste si úplně všechno upevnili, abyste všechno zopakovali, ale pochopitelně taky, abyste se naučili v každém projektu něco málo nového. To znamená, že po absolvování celých těch 78 videí byste měli být sebevědomí v tom, co se kam napojuje a jak Django vlastně funguje. Ale může se vám stát, že v polovině si řeknete, proč je tam toho strašně moc, proč se to všechno takhle propojuje a tak dále. Je to naprosto v pořádku, takže berte to prostě vás jako jeden celek a určitě to nevzdávejte, když budete v polovině, mrkněte se na celých 78 videí a v tu chvíli věřím, že ty základy Jenga budou 100% jasné.